které by neměly zaznít na prvním rande. Ten pofrost se vypadá trošku jinak. Ježka, vy vaši, co to je? Když jsme říkali rande na slepo, tak se nevidět, to vezmeš tady do slova. Vezmeš si mě? Ne. Dobře, přejdeme dál. Věty, které by neměly zaznít při prvním setkání s tchýmí. Tak jestli to vypadá jako ty, tak z toho zouvám. Čekal jsem hodně, ale tohle vážně ne. Ustup, satane! Skoro, skoro jako od mé maminky. Dobře, věci, které by nikdy neřekl Karel Gott. Já to čekal. Sesti na mě chytře zírku. Když muž s mužem snídal. Děkuju, to by stačilo, ne? Předtím, které by někdo řekl Pepek námořník. Špenátko, fuj! Dá se to vykouřit? Dáme poslední, co by nikdy neřekl Smary? Milujte se a množte se.